Dneska se pokusím odpovědět na častou otázku, jestli Bitcoin není jenom nějaký pyramidový podvod. Jdeme na to. Čau, já jsem Kicoma, tohle je Bitcoinový kanál. Přátelé, na začátek zase nějaký technický info. Založil jsem ten poptávaný Instagram, kde sdílím trošku něco jiného než tady na kanále. Obvykle tam řeším nějaký třeba aktuální vývoj trhu nebo nějaký zprávy, protože ten Instagram nebo Facebook jsou přece jenom takový flexibilnější, rychlejší média. Takže zatím je to tak, že tady na YouTube zůstane takovej ten obsáhlejší vzdělávací content a na Facebooku a na Instagramu budu sdílet nějaké novinky z toho kryptosvěta. Takže odebírejte, sdílejte, lajkujte, komentujte, no však to znáte. A my se dneska podíváme na otázku, kterou jsem si kladl taky, když jsem se o Bitcoinu a jiných kryptoměnách dozvěděl, a to, jestli Bitcoin a jiné kryptoměny nejsou jenom nějaký ponzi schéma, nebo letadlo, nebo pyramida. Hele, vezmeme to postupně. Napřed se pojďme podívat na to, co je to ponzi nebo ponziho schéma. Ten výraz vznikl někdy na začátku 20. století, kdy se objevil Charles Ponzi původním jménem Carlo Pietro Giovanni Guglielmo Tebaldo Ponzi. Delicious. A ten sliboval lidem zúročení nebo dokonce znásobení jejich peněz, jejich vkladu. Nakecal jim, že má skvělej zaručený podnikatelský plán, že bude co si kde si kupovat v zahraničí, že to bude vozit do Spojených států, bude to prodávat s obrovským ziskem a že oni se na to můžou krásně svíst, když mu poskytnou nějaký kapitál, nějakou investici. No a na to samozřejmě vždycky nabalíte docela dost lidí, protože kdo by nechtěl peníze zadarmo, že? Zaručený zisk. No on skutečně těm prvním investorům jako nosil ty úroky. Zháněl další investory, navíc ti investoři si to ještě říkali mezi sebou, jak je to skvělý, jak to skvěle funguje, takže přicházeli další a další lidi a on samozřejmě žádný peníze neinvestoval nikde. Ten Ponzi začal s nějakým svým balíkem peněz, sehnal toho prvního investora, on mu skutečně dal nějaký ten úrok, tomu investorovi se to okamžitě zalíbí, hned mu sežene další peníze, sežene hned další lidi, no a oni pořád do toho systému vlastně vnáší další a další peníze, ten Ponzi takhle kupí tu kuličku, vyplácí těm lidem nějaký ty úroky a on jednoho dne prostě přestane těm lidem platit a zmizí s těma penězma. Hey Rudy. Hey Rudy. Mimochodem Ponzi nebyl první, koho tohle to napadlo. On se ale zapsal s tím jménem do historie kvůli tomu, že na tom vytočil fakt jako hrozný randál, protože tenkrát okradl ty lidi asi o 20 milionů dolarů, což z pohledu jak kdyby té dnešní hodnoty je asi 250 milionů dolarů. No, tady aspoň vidíte, co udělá inflace za 100 let. No a tak pokud chápete, jak Ponzi schéma funguje, tak zároveň musíte chápat, že Bitcoin žádný Ponzi schéma není. Protože my tu nemáme žádného Charlesa Ponziho, který by sliboval nějaký zázračný zbohatnutí. Satoshi Nakamoto, tvůrce Bitcoinu, na těch diskuzních fórech na začátku v roce 2008-2009 nevystupoval tak, že někomu nabízí nějakou investici nebo zhodnocení peněz. On tam psal o tom, že chtěl udělat digitální peníze, které jsou totálně nezávislé na státu. Nesliboval žádný zbohatnutí. Nikoho do toho netahal, bylo to čistě o dobrovolnosti zkusit takovouhle věc používat. Byl to úplný experiment a na začátku to možná ani nikdo nebral moc vážně. We're gonna try this. Are you ready? Yeah, I'm ready. Are you sure? I think so. Okay, let's see here. Okay, we blew up the whole thing. No a ani já na tomhle kanálu přece nejsem žádný Charles Ponzi, já vám neslibuju žádný zaručený zhodnocení vašich peněz, naopak, já vám říkám, že je to riziková investice. Já si o Bitcoinu myslím, že je to skvělá disruptivní technologie, ale nikdo samozřejmě nevíme, jak to dopadne, takže já vám žádný peníze zadarmo neslibuju. Mimochodem Satoshi byl vlastně jediný, kdo Bitcoin na začátku těžil v tom roce 2009. A my dneska víme, nebo s vysokou pravděpodobností, že mu patří asi 1 000 000 bitcoinů na různých adresách. A ty adresy někdo tak jako ze zajímavosti sleduje pomocí takových malých programků a zajímavý je, že s těma bitcoinama na těch adresách se roky nepohnulo. Takže já se ptám, kdyby měl Satoshi podobný plán jako Ponzi, proč nezrealizoval aspoň část toho zisku? Vždyť těch 1 000 000 bitcoinů má dneska cenu asi 5 miliard dolarů. Vy byste nebrali aspoň část zisku, kdyby vaší primární motivací bylo lidi okrást, sestrojit podvodný systém? What?
OK, tak tím jsme se tam vyřadili Ponziho schéma. A co pyramida? Nebo letadlo? Což je mimochodem víceméně to samý, to jsou akorát dva názvy pro stejnou věc. Podíváme se, co říká Wikipedie. Pyramidové schéma, též pyramidová hra nebo letadlo, je podvodný, dlouhodobě neudržitelný obchodní model, v němž je výdělek závislý na přivedení dalších účastníků do schématu. Každý nový účastník musí za vstup do schématu zaplatit poplatek a za to dostává právo inkasovat tento poplatek, nebo jeho část, od dalších účastníků, které sám získá. Část vybraného poplatku si obvykle nechává pro sebe a část odevzdává tomu, kdo jej získal. Pyramidové schéma nenabízí žádný dodatečný kvalitní produkt ani službu. V praxi takový model nefunguje, neboť počet potřebných účastníků exponenciálně narůstá. V mnoha zemích je tento obchodní model nelegální. No a tak teda připusťme, že vás tahám do nějaké pyramidy. A to taky nesedí, že? Protože já za to, že vás jakože přivedu, z toho nic nemám. OK, Coinbase mi vyplatí $10 za to, když nakoupíte přes můj odkaz. No tak to je teda fakt ranec. Ale to je partnerský program, affiliate marketing. To je stejný, jak kdybych vám dneska doporučil foťák, na který tady natáčím, poslal vás třeba na Alzu si ho koupit a Alza mi pak vyplatí malou provizi za to, že jsem je doporučil jako obchod. To nemá s pyramidou nic společného. Já vám rozumím. Vy doporučujete zboží a berete za to provize. Navíc víte, můj odkaz vůbec nemusíte použít, nebo můžete koupit Bitcoin někde úplně jinde. A navíc je úplně jedno, jestli nakoupíte za 2000 nebo za 2 miliony. No jo, kicome, a ty když jakože přivedeš další lidi, tak zvýšíš poptávku po Bitcoinu, tím pádem zvýšíš jeho cenu, pak ho prodáš a vyděláš na tom. Přátelé, jestli jste viděli nějaký moje předchozí videa, tak víte, že já jsem hodler a část Bitcoinu nikdy neprodám. A i kdybych dneska přivedl třeba 1000 lidí, tak byste museli být miliardáři, možná spíš dolaroví miliardáři, abyste s tou cenou vůbec pohnuli. Protože vy, když si toho Bitcoinu koupíte třeba za 10 000, tak s tou cenou to neudělá prakticky nic. A Bitcoin je taková horská dráha, že my můžeme být za půl hodiny klidně o $1000 níž. Navíc tohle to teda můžete říct úplně o každé komoditě nebo akci. Já si udělám ještě jeden kanál, bude se jmenovat třeba Zlatý kanál. Budu na něm říkat lidem, ať investují do zlata, že zlato je super, že zlato má svou vnitřní hodnotu a že až přijde krize, tak mu určitě poroste cena, protože je to takzvaný nekorelovaný asset, takže budu zvyšovat jeho cenu, budu lákat další a další investory a pak to společně budem prodávat těm investorům, co přijdou později, takže zlato je pyramida. Nebo hele, já držím pár akcí Tesly, protože si myslím o elektromobilitě, že je to taky disruptivní technologie. Navíc fandím Elonu Muskovi, protože si myslím, že je to genius. It's tobacco and marijuana in there. That's all it is. Potom třeba někdy jindy. A tak pojďme to skupovat, pojďme nakupovat ty akcie Tesly a pak to budeme prodávat lidem, kteří přijdou později. Takže to je pyramida? Hele, no joky, co mě, to přece nemůžeš srovnávat, protože za tím zlatem a za tou Teslou tam je nějaká hodnota. Za tím zlatem je ta samotná komodita, to zlato. A za tou Teslou je zase ta firma, její továrny, kanceláře. Ale jakou vnitřní hodnotu má Bitcoin? Teď Bitcoin je jenom nějaký číslo v databázi, tak co kryje Bitcoin? Teď i nejznámější investor Warren Buffett říká, že je to jenom takový nic, který se hodí tak maximálně tady k těm spekulacím. Že je to jak taková tulipánová horečka, ale navíc ještě bez tulipánů. No hele, pokud jste viděli moje předešlé videa, tak už byste měli minimálně tušit, proč to má hodnotu. Ale já jsem si tuhle tu otázku taky pokládal docela dlouho a proto si myslím, že si to zaslouží úplně samostatný video. A proto se na vnitřní hodnotu Bitcoinu podíváme hned v dalším díle. No hele, já to tady stříhám a uvědomil jsem si, že jsem zapomněl říct jednu důležitou věc. To, že Bitcoin a jiné kryptoměny jsou legitimní projekty, neznamená, že se v tom blockchainovým a kryptoměnovým prostoru neobjevují podvody, skemy, pyramidy a Ponzi schémata. Objevují ve velké míře. Bitcoine! Protože on je to prostě úplně nový prostor pro ty podvodníky, jak okrást lidi. A proto na to chystám taky úplně samostatný video. A pro tuhle chvíli bych chtěl říct jenom to, abyste si dávali pozor a každý projekt dobře prověřili. Případně se samozřejmě můžete zeptat mě na Facebooku nebo v komentářích na YouTube, pokusím se poradit. Ale většinou na těch velkých burzách typu Coinbase nebo Binance se podvody neobjevují.
A pokud se vám tenhle ten díl líbil, tak mu dejte prosím like, přihlaste na kanálu odběr a zapněte si taky ten zvoneček, ať vám neuteče další díl, který vyjde jako každý týden v úterý v 16:30. Přátelé, pokud jste to dokoukali až sem, tak jste mi udělali velkou radost. Mějte se hezky a pamatujte si, že peníze nejsou všechno. Čau.